Nacházíme se na poutním místě svatý hosty. V srpnu roku 1948 se zekonala tradiční orelská pout. Po ní začali komunisté zatýkat představitele jednoty Orel, mezi které patřil i náš pradědeček Štěpán Daněk. Důvodem jeho zatčení byl strach komunistického režimu ze schopných a vlivných lidí, kteří s komunismem nesympatizovali. A tatínkovi se stalo osudným jeho členství ve zlínském katolickém tělocvičném spolku Orel, ve kterém byl starostou. Když ho zavřeli, tak víceméně se začaly hned takzvané dít věci. První věc, co byla, položili jsme dvě domovní knolíky. Hledali se praně, hledali se štové letáky. Byl odsouzen na základě vykonstruovaného obvinění za nespáchaný zločin v jednom roku vězení. A aby toho nebylo málo, byl v kriminále držen roky dva. No to vůbec prostě to bylo tak něco absurdního a hnusného. To je zkrátka vrchol komunistické zvůle. V roce 1948 až 49 na přelomu zorganizovali monster proces s orelskými funkcionáři. A jako důvod si vzali tradiční orelskou pouť na Hostýně. Tehdy se tam sešlo asi 50 tisíc orelských poutníků a samozřejmě nechyběly kritické výkřiky a skandování proti režimu. A tehdejší státní tajná bezpečnost měla mezi těmi poutníky provokatéry a fízly. Nastalo velké zatýkání orelských funkcionářů a tatínek byl mezi nimi. Potom oni byli odsouzeni podle zákona na ochranu republiky, přestože žádnou protistátní politickou činnost vůbec nedělali, ale důvodem jejich zatýkání byla vlastně obava, že by se mohli proti režimu postavit a ten se jich tady takovým zákeřným a protiústavním způsobem zbavil. Mě odvezli do té známé uhersko-hradišťské věznice, kde vládl jistý pan Grebeníček a spol, možná jste to jméno slyšeli, a to byli sadisté, surovci, vyšetřovatele, kteří nevybírovými metodami tyto lidi prostě vyslýchali. Vyslýchali je, jako by byli nějací zločinci, ale oni vlastně vůbec nic z našeho pohledu vůbec nic neprovedli. Že? Oni prostě pouze chtěli se věnovat sportovní organizaci a nemohli pochopit, proč by prostě komunisté měli vést naší zemi. Takže tam byly metody jako elektrické šoky, že bití po patách, to všechno i tatínek si prožil. Můj tatínek byl právě, on byl v té vyšetřovací vazbě celý rok. Toho pořád vyslýchají a jak to bylo a co to bylo a přesvědčovali a nutili ho prostě podepsat různé ty výpovědi, kterým asi musel přiznat pod velkým nátlakem k tomu, co vlastně nikdy neudělal. No a potom v roce té vyšetřovací vazby byl soudní proces. On tam byl odsouzený na rok. Jenomže do výkonu trestu se započínala právě i ta vyšetřovací vazba. Takže on měl jít hned do toho soudu. Ne, sebrali ho, naložili a zavezli pěkně do Jákymova, do koncentráku a tam byl ještě rok. Jak byste svého tatínka charakterizoval? Tak můj tatínek byl v prvé řadě dobrý člověk. Velmi pracovitý, poctivý, veselý, pravdivý. To se o málo komu dá říct. Měl rád zpěv, velice krásně zpíval. Byl to sport, já si ho pamatuju ještě jako sportovce. Byl pro vás v něčem vzorem? Byl. Já jsem si ho vážil za jeho pravdivost, poctivost, nezištnost a ochotu pomáhat. V tom mě byl velikánským vzorem. A takového asi znali všichni ti, kteří mu přišli na pohřeb. A byli velice mnoho. Já jsem takový pohřeb velký neviděl.